Byla by chyba nepoužívat perky do vašeho oblečení. Diffindo bude 4x tak silnější, Mandragora vybije celý kemp během pár sekund a Vražedné zelí je kapitola sama o sobě. Dneska si ukážeme několik buildů, který byste měli vyzkoušet a všechno se to bude točit okolo perků do vašeho oblečení. Jediná nevýhoda tohodle je, že je to fakt silný a i na hard obtížnost nebudete mít problém vybít kemp během pár sekund. Stanice pro vkládání perku do vašeho oblečení se vám otevře během příběhu a pomocí ní si můžete vylepšit vybavení pomocí surovin, které získáte ze zvířat a dávat si do oblečení nějaké perky. Já jsem tyhle ty perky moc nepoužíval a byla to obrovská chyba, protože s nima je ten kombat naprosto v pohodě, ale jak jsem říkal, je to dost jednoduchý. Tyhle ty perky neboli traity, jak tomu říkají ve hře, se dají najít ve světě, většinou to je v táborech banditů, v téhle truhle a drop je naprosto náhodný, to znamená, že nikdy nevíte, co seberete. Traity mají 3 úrovně a my samozřejmě budeme používat ty třetí, ty nejsilnější, které jsou v tom seznamu úplně na konci. Pro maximální damage si musíme vylepšit itemy na tu nejvyšší úroveň, stačí 3 itemy, které po vylepšení vám to přidává damage, to znamená masku či brýle, klobouk a váš outfit. Tohle když si vylepšíte, tak vám to vylepšuje damage, vylepšuje vám to útoky. Ostatní itemy vám vylepšují obranu, což teďka nepotřebujeme, ale samozřejmě je dobrý to mít. Já si ale vylepším jenom masku, vylepším si klobouk a vylepším si svůj outfit. Jak vidíte, tak ještě ani nemám maximální upgrade, nemám surovinu z Grabhorna, ale to vůbec nevadí, protože i s druhým upgradem budete dávat brutální damage. A začneme rovnou tou podle mě asi nejsilnější taktikou a to je použití Mandragory. Vy když si aktivujete talent Headache, tak se vám zvýší damage a doba používání té Mandragory. No a pokud na každý váš item dáme perk neboli trait, který se jmenuje Defying 3, tak vám to brutálně zvýší damage s Mandragorou a vidíte sami, že prostě stačí jedno vytáhnutí a když je 5 lidí u sebe, tak prostě jsou i hned mrtví. Funguje to na skřety, na kouzelníky, na psy. Na troly to úplně nefunguje, to nedává úplně damage, ale potom jsou aspoň vystunovaný a můžete jim pořádně naložit. Takže to nefunguje na většině přátelé, ale na ty klasický to funguje úplně perfektně a prostě celý kemp je vyhlazený během pár sekund. Je to naprosto skvělý a potřebujete k tomu jenom trade, který se jmenuje Defying 3 a potom Headache Talent. Navíc Mandragora má tu skvělou vlastnost, že rozbije jakýkoliv štít, to znamená, že se nemusíte starat o to, jaký má kdo štít a rozbít mu to, ta Mandragora mu ten štít rozbije úplně sama. Pokud se ti video líbí, tak můžeš dát like a podívat se do popisku videa, kde je odkaz na Discord, kam se můžeš připojit, na Twitch a tak dále. Takže pokud se ti video líbí, tak tam běž, dej like a nejlepší ještě odběr, to budeš úplně perfektní. Dalším skvělým buildem jsou ty saláty. Ty bohužel nerozbíjejí štíty, ale jsou taky brutálně silný. Vy potřebujete talent Fertilizer, který když vyhodíte ten salát, tak se další vygeneruje. To znamená místo jednoho hodíte 2 saláty na jedno stisknutí. A perk se jmenuje Fangs 3, který nám zvyšuje, brutálně zvyšuje damage s těma salátama. Tenhle playstyle se liší od Mandragory tím, že funguje perfektně i na troly, na většině přátelé, dává jim to fakt docela damage a můžete prostě hodit 4 saláty, běhat kolem dokola a prostě troll během 10 až 15 sekund prostě umře. Nevýhoda je ale, že pokud má nepřítel štít, ať už to je goblin nebo kouzelník, tak prostě ty saláty nedávají damage. To znamená, když tenhle ten build jedete, tak je nejjednodušší nejdřív použít Mandragoru, kterou nemáte vylepšenou pomocí těch traitů, tím se rozbijou jejich štíty a potom použít ty saláty, který máte v těch traitech a tu arénu zvládnete levou zadní na tu nejtěžší obtížnost. Traitů je opravdu hodně a doporučuji si po každý brát ty traity třetí úrovně, protože to jsou ty nejlepší. Například tady mám trait, že mi to zvýší damage na Diffindo. V minulém videu jsem ukazoval, jak funguje krásně Glacius a Diffindo. Je to perfektní kombo a s tady tím perkem, pokud si dáte do všech slotů, tak budete dávat 4000 damage normálnímu nepříteli na jedno Glacius a jedno Diffindo. Pokud máte ještě tenhle talent, tak to Diffindo jde od jednoho nepřítele k druhému. Je to naprosto perfektní a 4000 damage na jedno Diffindo fakt není problém. Co ale je problém, je Venomous Tentacula. Ta téměř nedává žádnou damage, anebo to prostě trvá strašně dlouho. I s tady tím perkem Venom 3, když si dáte do všech slotů, tak tím zvýšíte damage té kitky, ale prostě přišlo mi, že to trvá strašně dlouho a tohle to fakt nedoporučuju. Ale co je fakt perfektní, je Herbology 3. To
To vám zvýší damage u všech typů kytek, to znamená jak u toho zelí, tak u mandragory, tak u týma sožravý kytky a tohle to je asi nejlepší, pokud chcete používat zároveň tu mandragoru a zároveň to zelí, tak tady ten perk je za mě z toho fakt nejlepší. Vidíte sami, že ta damage z té mandragory se ani tak moc nezmenšila a pokud chcete fakt využívat všechny tady ty kytky, tak tady ten perk je z toho fakt nejlepší. Děkuju moc krát za shlédnutí a čus.